Tak ahoj, vítám tě u videa na fyziku. Dneska se podíváme na elektroměr. Takže když teď otevřu tady ten kryt, tak se nám tu objeví elektroměr. Je to tohle zařízení, který má dva číselníky většinou. Vidíte, že ty hodnoty jsou tu v kilowatthodinách a v kilowatthodinách. Dále tady je třeba si všimnout toho VT a NT. To jsou VT znamená vysoký tarif, NT znamená nízký tarif. To červený v tom rámečku znamenají desetiny, jinak ty čísla ty bílé čísla, to už znamená v jednotkách, kolik je to kilowatthodin. VT jsem říkal, že je vysoký tarif. To je denní proud a NT znamená nízký tarif, to je noční proud, ten je zhruba 4x, 5x menší než, nebo ta cena za ten za 1 kWh. Tady ještě stojí za povšimnutí, že se pozná, co zrovna je zapnuté, že během dne to různě je nastavené, co vlastně, jaký ten proud zrovna běží, jestli ten lacinější nebo ten dražší. Tak teď vidíme, že to je nízký tarif. Takže elektroměr byste doma měli zvládnout také najít. Tady konkrétně je u toho nízkého tarifu 24 060 kWh a tady 20 287 skoro kWh. Protože teď je zapnutý ten nízký tarif, jestli nám to zaostří, nízký tarif, ano, tak teď běží to dole, mělo by být vidět, že tam přibývá, ale protože toho těch spotřebičů asi není zapnuto tolik, tak to není až zase tak vidět. U starých elektroměrů bylo ještě takový kolečko, kde to pěkně bylo vidět, jak to běží. Kdyby jsme tu chvilku stáli, tak bychom si asi všimli, že ta dvojka vpravo dole se nám posouvá nahoru a ten odběr není tak veliký. Tak, pak jsou to ještě další zařízení. Tadyhle je třeba jistič, je to zaplombovaný, aby bylo vidět, že do toho nikdo nezasahoval, takže to je třeba si ty plomby hlídat, že pokud by byly porušený, tak by byl asi problém. Takže to je zatím všechno. Ahoj.